Čau, vítejte u Titan Chaser a jdeme na to! Jo, už to můžu ovládat. Pivne vodu. Kvalitní toaletní papír, doufám, že aspoň třívrstvej. Safe. No co? Prostě klasický motýlek. Telka, no, telka nějaká. Stádio teda. Tady to vypadá jak o teplu. Tak jdeme na to. Open. Mejdlíčko. Já někde tady musím mít klíč teda. A. Wow, ale graficky zajímavý jako. Dobrý, jak nechám zavřeno. Tady ta office. Tak bordel. Jdeme na to. Tak, bych mohl zavřít dveře. A startovat. Ale jo, docela... Tak. Jaká mapa existuje? Aha. Na Vinland Plains. Tak jedeme. Kde byl naposledy viděný? Honíme nějakýho titána asi. A tak musíme doleva. Je to jasný. Uvidíme. Já bych to mohl dát trošku víc na hlas, jsem fakt jako hodně stlumil. Možná zkusíme ten Silent Peak, teda ten maják. Jestli ho tam najdeme. Jako vůbec nevím, kam jedu, ale... Silent Peak rovně, OK. Co to na silnici to? Co to je ty? Ty cesty teda jak někdo pěkně odplák, ale dobrý no. Škuby možná neškodilo. Mám tady nějakou zbraní nebo jako já ulovím jako. Maximálně fotím, ale ani foťák. Ještě to na silnici ty kopečky ty. Kam se hrabe San Francisco a ty jich kokánky. Tak, doleva. Jako je to fakt úplně super rychlý auto, to se mi fakt jako líbí, má fakt kvalitní auto. OK. Jako vůbec nevím, potom podle té mapy, kde jsem. Já mám takový blbý pocit, že nepoznám, ale dobrý. Jestli to nebude jako
jak byl, jak se tomu říkalo, ten, toho lovení toho, ježiši, já nevím, Yetiho, takovýho toho Yetiho, taková ta hororovka, multiplayerová, jestli to nebude něco podobného. Koprovoz úplně tady je úžasný, člověk může v protisměru, ale nepotká žádný auto jiný, jo, takže úplně je krásný. Jako chápu, že nějaká pozdní hodina, ale že asi ten provoz asi nebude žádná sláva, ale stejně bych aspoň jedno auto očekával. Doufám, že jdu fakt dobře, protože já se nechci vracet 50 km. A cože? Jako vážně? Jako vážně? Tady je jako konec cesty? Teda, jako možná, že bych tady trošku zadal o tom, že tady se to někdo pěkně odfláknul, jo, ale darovanému koni na zuby nekoukej. Co jsem to dal? Today I need to find a wyvern somewhere and go her to the lighthouse on a silent peak. They told me to use Chci vědět, sacred co to tady je. stones. Sounds fun. Well, so this car can't work normally with the spotlight on. Good to know. No multitasking for Christine. Jo, jasně, já ho takhle můžu... Jasně. Hej, oslíme letadlo. Wow. No, dobrý. Takže bych ji mohl zavřít. Ale mě to nejde. Jo, já už to chápu. Jakmile mám zapnutý ten spotlight, tak jako to auto prostě nezvládne dvě věci najednou, takže buď bude jako svítit tím obrovským světlem, anebo tady další letadlo. A nebo prostě pojedu, jo. Dvě věci prostě to nezvládne. Jak se tam říkali, multitasking jako tady nefunguje. Tak. Jako já fakt nevím, jako mapa? No to je FPSka, 60 FPS, dobrý. Jako optimalizovaný je to dobře, jo, ale trošku ty cesty odfláklý, to trošku je takový. Jako nějak graficky, jako si myslím, že jako dobrý. Na to, že to dělal borec asi sám. Tak jako já bych tady to neudělal, že jo, abych... To je vykolený vlak. Já bych mohl opustit auto. Co
překvapen tady, co se tady stalo. Hey Jasper, checking in from the barn near the forgotten train. I feel chills around here. Something about this place. A jako jen tak pro info, jako ten vlak jako nikdo neřídil, nebo... Haló, pane vlak? Jaký checkpoint jsem si tady dal? Jako to asi není úplně v pořádku tady to, ale... Nikoho to jaksi netankuje, protože nikdo tady není. A ani popravdě toho strojvedoucího, který tam asi někde musí logicky bejt. Protože... No, ale když se podívám, tak ten vlak je takový trošku ve vzduchu, ale... Nebudem do toho rejpat. Jedeme dál, tam nějaký velký město. Ty, já chci najít toho Titána, ty, já chci, jak bude vypadat. A doufám, že se mi to povede. That's some close encounters shit. I wasn't ready for it, but I definitely like it. Jasně, on mě to, on mě... Když by byl někde zaseklej. Tak on mě vlastně jakoby... Odsekne. Tak to je docela dobrý. To je dobrá informace. Ještě, že jsem si dal ten save a neskoušel jsem to ovládat. Že by mi to hodilo na začátek samozřejmě někam. Jako, tady je asi jako, jakoby fakt jako realistický, že fakt člověk vidí, kde není teda. Se zase důli, exit. Jako, jaký exit? K čemu exit? Oh, shit! Co to bylo? To byl ten Titán. Jedem za ním. Ty kráso! Tak to jsem teda nečekal, že ho najdu tak rychle, jo, popravdě. Ale jak jsem se, já jsem říkal, co tam dělá ten drak, tyjo. Jako letěl někam sem, popravdě. Máme ho, máme ho, máme ho. Když já musím ještě zapnout to světlo. Tak. Tady je! Jako nic, jo. Vypnu spotlight. Sakra! On je tam nahoře na tom mostě. Když dám ruční brzdu, tak by to mělo zastavit, jo. Tak.
Já jsem Jan tady, já si zrovna zastavím pod tou cedulí. No. Dobrý, stůj! Jak to jako? Já nevím, jako mám sejmout, nebo jako co mám udělat. Můžu za ním jít? Já se nedostanu, tyjo. Nothing to store here yet. He said the engine was fixed just a few days ago, so it shouldn't bother me for a few days. And that's why I'm not going to take the passengers. Tak to je teda fakt jako dobrý. Já nevím, jako co mám dělat. No, musím zatroubit jedině. Ty krás, jako to, co s tím jako mám udělat s tím drakem. No, tak ještě musím asi ty, já nevím, někam hájet. Máme otevřený všechny dveře. Já nevidím dozadu. Stůj, ale brzda. Dobrý. Stoupíme. Tady zavřu to, tady zavřu tady ty dveře. Sakra. Já jsem asi měl vzít nějakou zbraň, nebo já nevím, jako mám sejmout. Ne, já to nemám zaplý to světlo zas. Tak. Tady to máme teda. Jo, to by odpovídalo. So, today I need to find a wyvern somewhere and lure her to the lighthouse on a silent peak. We told me to use satellite towers. Sounds fun. No, tak jako, ale co já mám sakra tady udělat? Jako, tam na něj jakoby nic to světlo neudělá. No nic. Tady to fakt jako nemá efekt. Tak jdeme sem.
Tady je. What the fuck? Co to bylo? Tak teď, nebo nikdy, tyjo. Takhle zkusíme znovu teda. Jo, přiletí sem, OK. To je dobrá benzínka, no, tady. Super. Jo, tak asi ho ještě musím dovést někam. Takže tady dáme tohleto, vypneme, tady zavřeme dveře. Takže jsme se museli tyho nechat trošku zachránit. Ale jsem fakt jantar, protože jsem si nedal. Nedal tu záchranou, tu. Nedal jsem, nenašel jsem telefon, takže se musíme vrátit k tomu mostu. Já doufám, že byl za chvilku. Od toho vlaku. A musíme jít nějaký telefon další. Já nevím, kam jet jako. Jo, tamhle je ten. Tamhle je ten most. Tam někde musí být i ten. No, taky, že tam je. OK, tady taky další. Bri. Tak asi jedem, ne? Jsme odlákali na další to. Tak a tady něco je? Well, so this
Brzda. Takže on je tady. Já nevím, já to zkusím teda posvítit. A zase tady větrná elektrárna, to asi jako nebude mít ten efekt, když na to posvítím. Ale zkusit to samozřejmě můžu. Efekt žádnej. Že mi to ani nepřekvapuje. Bych to potřeba někde safenout zase, tyjo. Tak já nevím, co tam ten titán dělá. Spíš takový ten drak. Já nevím, jak mám jako odpálit někam, jako jo. Do háje. No tady dáváme Jasperovej. Takže tím pádem jsme měli být vždycky čeknutý tady už. Ten je tamhle. Tady si vlezu do auta. Zavřu. A pojedeme k těm dalším. Satelitům. Zavoláme ho sem. No to máme tady. Takže to by nám hošek měl přiletět. Jo, už letí, dobrý. Tak teď to musím obět, protože tady jsem se utopil minule. Jako ono dostat vodu do motoru, to není dobrý nápad. Jo, tady je nějak hodně vody, aha. Takže tady vystoupím. Jo, on tady, dobrý. Tamhle na druhé straně. Už jsem možná na to přišel. Když jako nedojedu do té vody. Sakra! Ne! Sakra! Naštěstí jsem si to chytře safenul v tom úseku. Takže jedeme tam k tomu mostu. Sakra. Jako nevím, jestli mě nějaký letající tady vždycky oživí, to nevím.
Já jsem mohl jít po silnici, Andře, ten... Je to rozčilé ty otevření dveře. Jo, tady. Já zase budu chodit fakt pěšky. Aha, ona tady je silnice. Tak jo, no. Já jako hlavně nevím, kam mám nalákat, jo, to je druhá věc. Jo, kousek od... Poslední krok k jeho domovu, jo. Tak to budu muset dát asi... pěšo. Protože mám pocit, že se mi to tam seklo, to auto trošku, jo, ale... Už se mi to asi nechce dávat dohromady. Já s tím autem by to bylo lepší, no ale... Už není cesty zpět, už se nebudu vracet 20 km zase. Tady je další. Tak. Dobrý. No tady o toho třeba vůbec nevede, že jo, jako. Drát, koukám. Ty žebřík nebo co to je ty? Jo, tamhle. Zkusíme zapnout, nevím co to je jako. To má nějaká textura nebo... Já už je tady bude za chvilku. No. A jako co mám udělat? Jako vůbec netuším. Zkusím teda dojít k tomu podivnému světlu. A nebo ne. To asi není dobrý. Jak mám jako tady zavolat? Tak já se budu muset jít pro to auto teda. Ale už si mě jsme odlákal od toho města.
No tady bych měl mít auto. Jestli si dobře pamatuju. Nebo až dál? To nebyl takový dlouhý most. Když to bude až tamhle někde, tyjo. Pytl. Tamhle ten. Když to bude až tady, tyjo. Já jsem vlastně šel docela pěknou dálku. A už ho slyším touto. Takže. Tak. A jako pátečka nejde, jo? Tady neexistuje. Zkusím ještě to teda odejít, já jsem se tady asi fakt nějak nabod do textury. No. Potřebujeme evakuaci. Já nevím. Ježiš, já jsem zase seknul. Není možný tohleto. Tak. To ne! Tak to je dobrý tadyhle to teda. Toto auto se dokončím dál tím víc zasekává. Není možný. Jako já pochopím, že se zasekne o nějaký strom. Pochopím, že se zasekne i o něco jiného, ale že se zasekne o silnici, tak to jsem tady nečekal. Jsem trošku překvapený a... O, ne! Jo, ale zpátečka jde, tak já nevím, co je za problém. Já se jsem předtím byl tak zaseklý, že... Že nevím. No. Tak. Já si to musím vypnout. Ruční brzdu bych mohl vypnout. Ty
Zkusím dojet teda, co tamhle to teda je, když jsem tady tím autem. Aaaa! Auto stůj! Aha, on není vidět tady odsud. Štěstí tam není voda. To mi připadá jako textury spíš jenom, jo, jako. Cože, tady je voda teďko najednou? Co se tady objevila voda? Tak to není fair. Tak jo, tak musíme pokus číslo 2. No, pokud si číslo 259. Tak naštěstí to je kousek od toho, jo, to jako není zase takový problém. Jediný problém je, že nevím, co mám udělat, jako. Tak. Jako tady je trošku s tou vodou, to je takový trošku problém. Nevím, co mám tady udělat, ty. Nějaká mapa, nic vůbec. Že ona žije v Silent Peaku a... Já mám dostat do Silent Peaku, jo, teda. Tak já zkusím tady ze silnice. No já si tyho stoupnu zrovna za auto, teda za strom. Tak fakt nevím teda. To zkusím tady takhle projet teda. A štěstí je dobrý, že on jako neodletí. Uvidím, no, jestli jako jedu dobře.
Všechno se vracím k té benzínce. To je ten motel. Já se musím kouknout, kam jede ten. Zkusím k tomu majáku. Což je doprava. To radši bych si to neresetnul. Ještě zkusím poslední pokus, jak ji dostat prostě domů. Silent Peak rovně. A gas station. If I call Jasper from a phone booth, this will become evacuation point instead of ground rock. If I stuck somewhere. Jako vidím, až dorazím k tomu Silent Peak rovně, jasně. To byla ta divná silnice, to vím. No tady by měl být někde ten maják. No tady ještě, tyjo, něco. Tady ještě můžu teda nalákat. Tady má být asi voda, ale nevím. Já jsem moc daleko, jasně. Takže musím zavolat trošku někde z větší blízkosti. Takže jdeme do auta.
Já vím, že jsem moc daleko. Zkusíme dáme ten teda. To bude taky asi daleko, ty. Už to vidím. She's going back to the bridge. This was too far for her. Oh, moc daleko. Co jsi to myslel? Ale nevím teda. Já bych to tady asi ukončil. Pokud někdo ví, jak tohle to vyřešit, tak mi řekněte. Já se o to pokusím. Ale teďkom fakt nevím, co dělat. Díky moc za sklenutí a zatím čau.